Hledáte vlastní byt? Chcete si koupit svůj byt 1 plus 1, třeba tady v Sudole? Ano? Tak je toto video přesně pro vás. Mě jmenuji Martin Štěrba a na realitním trhu jsem více než 7 let. A je tento byt tady v Sudole to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Byt je na ulici Komenského číslo popisné 174. Odkud to bude mít vaše dítě kousek do školy? Vy do nové sportovní haly? Ale i na úřad a do obchodu. Drobnou změnou dispozice vznikla koupelna s denním světlem, což se v panelákových bytech opravdu moc nevidí. A na původním místě zůstal prostor pro pračku, sušičku a boiler. Obytný pokoj pak poslouží jako jídelna, pracovna, ložnice a vy tak budete mít vše stále po ruce. Tak co říkáte na tento byt? Netypicky řešený. Zaujal vás? A chcete, aby se stal vaším novým domovem? Ano? Tak mi ještě nezavolejte. Rád vás sem vezmu. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.